Ahoj, budeme řešit podobnou úlohu jako před chvílí. Opět máme tři děti, které si celkem vydělali 1650 korun a máme zjistit, kolik si kdo vydělal, jestliže víme, že druhé dítě si vydělalo třikrát více než to první a třetí jen polovinu toho, co to druhé. Pojďme si zase pro pořádek zapsat, co známe. První dítě, to si označíme neznámou, to budeme počítat. Druhé dítě, o tom už něco musím vědět. A co vím? Druhé si vydělalo třikrát více než první. Třikrát více než to první, čili třikrát právě to x, takže 3x, jo, doufám, že to je jasný proč. Třikrát víc. A třetí dítě, jen polovinu toho, co druhé. Druhé si vydělalo 3x. To tady mám už vyznačeno. A ono si vydělalo jen polovinu, takže lomeno dvěmi. Nebo vy byste mohli napsat 3x děleno dvěmi, ale to prosím vás nepoužívejte. Vy umíte řešit rovnici se zlomkem, ale tohle by vás v rovnici mohlo mást. Možná někdo udělá 3 děleno dvěmi a zjistí, že to je 1,5x a zapíše tam tedy rovnou 1,5x. To by taky šlo, ale my si to ukážeme s tím zlomkem. My tedy víme, že když první dítě sečteme s druhým a ještě se třetím, tak součet bude 1650. Máme tady zlomek, my už víme, jak ho odstraníme. Celou rovnici budeme násobit dvojkou. Dostaneme tedy 2x plus 6x plus 3x se rovná, to je 16, takže to je 3, 2, 3, 3, 3300. Posčítáme x, získáváme 11x, že se rovná 3300. Vydělíme jedenáctkou. A máme tedy výsledek, kolik si vydělalo první dítě. První dítě, tedy 300. Druhé dítě třikrát více, tedy 900. A třetí dítě polovinu z toho, co druhé. Polovina z 900 je 450. Když sečteme, dostaneme 1650. Máme to tedy správně. Nezbývá ani nic jiného, než napsat slovní odpověď. Doufám, že se vám povedlo, že vás nic nezmátlo, no a v případě, že ano, tak se ozvěte a já vám poradím. Mějte se.